Doufám, že si dnes užíváte hezkého svatého Valentína. V Británii si samozřejmě svatého Valentína všichni velmi užívají, ale nejvíc obchodníci. V Británii se vypozorovala taková souvislost mezi Valentínem a dnem matek. Jenom pro upozornění bych chtěla říct, že tady jsou ty dva dny daleko blíže k sobě, než jsou na evropském kontinentu, protože den matek se v Británii slaví letos, to připadne tedy tento den na 31. března. Čísla nám ukazují, že muži utratí až o 68% více na den matek než na Valentýna. Britské supermarkety dokonce predikují, že na den matek mají dokonce dvakrát tak větší prodej květin než na Valentýna. Tím, co ženy víceméně utrácí podobně za dárky pro maminky i své partnery, tak muži definitivně právě naopak dělají ten větší rozdíl a muži rozhodně utrácí víc, nebo britští muži utrácí rozhodně víc za maminky než za manželky či své partnerky či milenky. Ale pak je tam zajímavý rozdíl, britské ženy naopak utrácejí víc za děti než za své manžely. Takže je to jasné, britští muži rozhodně více mají rádi své maminky a britské ženy zase své děti. Každopádně, ať je to tak či tak, užijte si krásný svátek svatého Valentína, ať už ho slavíte, anebo je to pro vás jenom nějaký další hezký den. Mějte se hezky, hezký den z Londýna přeje Janina.